18. prosince 1935 v mrazivém dopoledni se konala volba prezidenta republiky. Prohlásím výsledek hlasování. Podle výsledku sčítání hlasů, který byl oznámen vládě zapisovatele spolu s panem tajemníkem sněmovny, bylo odevzdáno 440 platných lístků. Z těch bylo prázdných 76, 340 připadlo na jméno doktor Eduard Beneš, Pane prezident, v 18. roce trvání samostatného Československa byl jste jeho národním shromážděním zvolen za prezidenta Československé republiky jako bezprostřední nástupce prvého prezidenta republiky, našeho slavného a nesmrtelného doktora Tomáše Garrigua Masaryka. Slibuji na svou čest a svědomí, že budu dbáti blaha republiky i lidu a šetřiti ústavních a jiných zákonů.